Tolik neuvěřitelně neodolatelný, jo. Ano! Ne, tak ne, tak promiň! Já už jsem myslel, že to fakt takhle půjde. To nevadí, chceš se najíst? Dobrý ranní večer, odpoledne, opět vás zdraví QR3 a tentokrát poprvé u The Sims 3 a to dokonce sobotního The Sims 3. A abych vám vysvětlil tedy, co se tady sakra děje. Sobotní Team Fortress končí. Ano, je to tak. Nekončí Team Fortress úplně každopádně. Team Fortress samozřejmě ještě sám natočím, ale už nebude pravidelně. Nastupuje sobotní The Sims 3. A proč jsem se rozhodl pro The Sims 3? Protože mě to tak napadlo prostě. Natočím The Sims 3, proč ne? A já nevidím jediný důvod, proč bych nemohl začít. Vezmeme si město Sunset Valley, protože tam chci bydlet. No a dáme si OK a počkáme si na loading screen. Každopádně, nebojte se, dělám sestřih na sobotní TF-ko. A bude to v podstatě sobotní Team Fortress number 30. A chvilku to potrvá, určitě to nebude hned ten sestřih, chci, aby to nějak vypadalo možná, uvidíme, jak to bude vypadat nakonec teda. Uvidíme, ale prostě musím projít celých 29 dílů Team Fortress a najít ty nejlepší momenty, takže to není to zrovna to, no prostě je to časově náročný, takhle to řekněme. OK. Já už se strašně těším, nemůžu se dočkat, co si vytvořím za rodinku, protože to bude úplně epic. Nebo rodinku, já většinou takhle v The Sims 3 začínám s jedním týpkem a postupně si nějak rozšiřuju svoji rodinu, v uvozovkách rodinu. Já jsem se nikdy nějak v The Sims 3 moc daleko nedostal. Ale koho by zajímalo, co mám třeba za dodatky, což určitě bude zajímat spoustu z vás. Tak mám první čtyři, což je povolání snů, to cestování, jak se to jmenuje, cestovní horečka, potom mám luxusní bydlení a naplný plyn a to je všechno. Víc jsem si toho nekoupil a možná jsem udělal dobře, protože je toho hromada. Já vím, mohl bych si to všechno stáhnout a zrovna u EA bych nemusel mít výčitky svědomí, protože Electronic Arts na vás vrhají 10 milionů DLCček k každý hře a teď mají 28 tisíc sérií, které vydávají každým rokem nový díl a prostě EA jde do háje tady s tím. Každopádně já to stahovat nechci, takže půjdu prostě s tím, co jsem si koupil, což jsou tady ty čtyři věci, plus základní hra teda a tak, to bude asi všechno. A uvidíme, no. Uvidíme, co to na mě vyprdne tady to. Jsem zvědavý, jaký osud nás čeká. A momentálně nás čeká osud dlouhé načítací obrazovky. Já tohle z toho vystřínu, ať se na to nemusíme dívat. Teď nemusím vymýšlet kraviny. Počkej, že by se to nějak rozjelo. Vždycky, když říkám, že to vystříhnu, nebo že to ukončím, tak se to najednou rozjede. Asi ne. Tak. Počkáme. A už, no bomba, to jsme se načekali. No krásný město, ten Twin Brook, nebo to není Twin Brook, to je Sunset Valley, já jsem úplně tyho zmatený teď z toho. No OK, vytvořit si míky, to je jediný, co teď musím udělat. Je tam dobrá hudba jako to jo, to se mi v tom zase strašně líbí. Taká pohodová, no jo, nechci nikdy prostě, já The Sims 3 znám. No ty vypadáš kamaráde, tak tebe budeme muset celýho změnit. Takhle si přiblížíme. Tak chci určitě mladýho dospělýho, dáme mu světlejší kůži, dáme mu, upravíme mu váhu. Takhle třeba, no to mu nechám, počkej co to je. Velikost svalů a tohle je co? Tvar svalů. To je bordel. No, to je jedno. OK, křestní jméno. Jak se bude jmenovat? Trolík.
příjmení, jak se bude jmenovat rodina. Trolík. Groot. Groot. OK. Co tady máme dál? Dál tady máme vlasy. Samozřejmě to tady na mě bude, že hořvát, že si můžu koupit nějaký, ne? To se divím, tyjo. Tyjo, ty vypadají dobře, ne? Tady ty. Ale jo, vypadají cool. Takej Američan, tyjo. Černý vlasy, please. Nice. OK, co máme dál? Obočí. To vypadá dobře, abych ho nechal takhle. Vousy mu asi dávat nebudu, ano, dám mu tady to. Bonjour. Něco normálního třeba takhle. To vypadá cool. To vypadá cool, tomu nechám. Řasy, jo? Ne. Prej řasy, tyjo. Máš pěkný řasy, kámo. Jo, dík, já vím, tyjo. Taky jsem si na nich dával, fuj. Ne, nic takovýho, žádný oklupení. OK. Dáme si v obličej a podíváme se na ně. I když on vypadá dobře, jako já bych si ho možná takhle nechal, co vy na to? Možná tu hubu má trošku, co? Či jak se podíváme. Něco. Tohle ne, to taky ne. Bože můj. No, to vypadá OK. No a já bych ho takhle nechal, on vypadá dobře, jako. To je snad poprvý v životě, co mi náhodný generátor udělal celkem dobrou postavu, jako jo. No, ale oblečení se rozhodl, ano, tady to na mě vyprstne, že si můžu za 75 symbolů koupit, ani nápad. Ukaž tuhle tu. No páni! Bože můj, ty vypadáš dobře. Tak, co pak tady máme dál? Jakou košilku, já mám rád košile. Tohle vypadá OK. No, wow, ale trošku editace by to chtělo. OK. No. A já mám rád tady tu, mám strašně rád tuhle tu kombinaci. Prostě vypadá super cool, awesome a nádhera. A tam ty růžové proužky se mi moc nelíbí, abych vám pravdu řekl. Takže co s tím uděláme? Dáme mu takovýhle proužky. A trošku neočerný? To ne, černý vypadají moc obyčejně, takhle. No, to vypadá suprově. Pane bože, jo. Tohle to bude, tyjo, lovec žen. Počkejte, ještě uvidíte. Vy se teď konce smějete, jo, že... No, dobře, uvidíte sami. Pam, pam. Ne, chci zpátky svoje oblečení, který jsem si teď konc udělal. Jo, oh. Tyjo, už jsem si myslel, že jsem to celý podělal. Takže nějaký hezký kalhoty. Ty se nebudeš běhat v šortkách, ne? Když oni nevypadají špatně. Něco, co vypadá super awesome cool, třeba tady to. Ty brďové, vypadá luxusně, sakra. Dokonce i ta bílá k tomu sedí, je bomba. Boty, nějaký lepší tam nemáš. Taky bych chtěl takhle nakupovat, sakra. Oh fuck yeah. Taky bych chtěl upozornit, že jestli tohle video nevyšlo v sobotu, tak je to tím, že YouTube blblo uploadování videí, což teda blbne. Tady nejsou normální boty, nebo co? Dáme mu konversky. Malý. No jo, a vypadá cool. Akorát tu barvu bych upravil. Jop, přesně tak. Nádhera. Co, mám mu nechat ty hodinky nebo jo? A možná bych mu dal brýle. Kdyby tady byly nějaký normální. A tady nikdy nejsou normální brýle. No, teď vypadáš dobře, ty. Podívej se na sebe, no, koukni se na sebe. Co se ti na sebe nelíbí, sakra? Trošku se usměj na mě. OK. No, bude štramák tady to. Ještě uvidíte. A mu nechám asi ty hodinky i... Co to je, sakra? To vidím poprvý. Co to je? Jo, počkej. Co je to za blbost? Ať to nechám, no, ale je to kravina, hele. Sám jsi to vybral, nekoukej na mě tak.
Společenský oblek. Ogle. No, vypadáš příšerně. No, podíváme se na nějaký celý set, jestli tady je nějaký dobrý. Já vím, že tady v tom setu byl vždycky luxusní tady ten. Nebo tenhle. Či tenhle. What the fuck? What the helmet? Ne, takhle chci chodit na akce. 100% takhle chci chodit na akce, to si nechávám, lidi. Ty má, vidíte to? No to snad ne. Pyžamo, takový chci i pyžamo, sakryš. Víno. Víno. OK. Přece nebudeme spát v tričku, ne? V tom taky ne. Nechci spát v tričku, chci spát v trenclích. A v nějakých normálních, který nevypadají takhle. Znamená černý. Tak, pecka. Dále. Počkat, má v tom společenském ty brýle. Ty už takhle chci sportovat, jo, když vypadáš jak... Radši nic. Jop. No, bomba. Takže, sportovní. A hoď na sebe něco normálního na sportování. Tohle vypadá úděsně. Kámo, to vypadá příšerně. 0 sim points. To je docela drahý, ne? Dáme mu tam černý tričko. To vypadá jako možnost. A nějaký hezký kalhoty. Tyjo, co to má za hlas? A! Výbos! To je příšerný. OK, a co ty boty? Mám mu nechat tyhle boty? Jsou tam nějaký tenisky? Krát bych je udělal černý. A byli bychom si kvit. Co ty na to, kámo? To je hlavní barva, ještě tady tu. Tak. To by šlo. Takhle budeš sportovat, líbíš se sám sobě? Ne, to je dobře. To je velice dobře. Plavky. Tak v čem chceš plavat? V tomhle? Tak jo, tak v tom plavej, hele. Tak osobnost, konečně se dostáváme k posledním částem. Takže vlastnosti. Ambiciózní, antitelevizní. Beznadějný romantik, Charismatický určitě. Fast away. Dramatický, dětinský, ekologicky smýšlející, flirtující, genius, flirtující. On na to má to, on na to tak vypadá. Moty, to je co za ksicht, tohlensto. To už nikdy nedělej, prosím. Hudební virtuál, to asi ne. Chci počítačový omága, protože to jsem prostě já, ne? Tohle to teda nemám být já, ale to je fuk. To odkud si vytáhnul ten notebook? Fakt nevím, hele. Perfekcionista, co ty na to, kámo? Dáme ti tam perfekcionistu. A... Tady toho je 25 milionů, tyjo, oni to furt přidávají, ne? Ztracený případ, 100%. Zle naladěný zbabělec. Zahradní kroku, workoholik. Kuchaře jsem si dával, protože to se hodilo vždycky. Kuchař od přírody. No a je to. Prostě toho může chtít každá ženská doma, ne? Uvaří. Dokonce perfektně uvaří. Dokonce na počítači pomůže. Bude s ní flirtovat a je charismatický. Co víc můžete chtít, ženský? Přímo, tak se tady má lamač srdcí. Chodí z 10... Ne. To není můj styl. Chodící kuchařská encyklopedie. Super popularita. To neby nebylo těžký. Pětihvězdičkový kuchař. To taky nebude těžký. Mezinárodní superagent. Tak co, budeme policajti? Budeme takový hnusný policajti? Ale jo, budeme policajti. Takže hlas. Pablo Herbie. Emily Conderoy. Diva Haduraku. Dobrý, tohle je celkem v pohodě. Oblíbený věci, tak co budeš mít jako oblíbený?
Lívanečky, mňam mňam. Oblíbená hudba, francouzsky ne, vlastní. A oblíbená barva, tyrkysová. Tak, znamení zvěrokruhu, váhy. Nezapomněl jsem na něco? Já bych řekl, že to je všechno, co musím udělat. Vypadá OK, tetování mu dávat nechci, nic víc na něm nechci. OK. Přijmout. Z jméno rodiny. Grutovi. Přijmout. Jej! Máme vytvořenýho simáka, ani to moc dlouho netrvalo. Teď ukažte, kde nechcete bydlet. A já nechci bydlet tady. To je nejlepší barák asi do začátku. Samozřejmě se zařízením koupit. Tak, potvrdit. A jdeme do hry! Jo! Ani to moc dlouho netrvalo. Já si napiju. Šup. A je načítání, tyjo, že bych si mezi tím, nevím co, bych mezi tím zkouknul celý seriál, tyjo. Vítejte ve hře The Sims 3 odejít z výuky, protože to nechci. Odejít z výuky. Tak. Já totiž The Sims 3 ovládám. Jakž takž. Takže hru máme stoplou, to mi dává příležitost se trošku seznámit opět s ovládáním. Máte nové žádosti o přátelství. Štruhá je. Nechci přijít žádný nový příspěvek, oni z toho dělají normálně, tyjo, Facebook, co to je. Děkujeme, že hrajete The Sims 3, užijte si tyto dárky od týmu vývojářů a nezapomeňte, že je hezké se rozdělit, takže pošlete dárek i svým online přátelům. Co to je? Získali jste nadpřirozený elixír lahvička blaženosti? Simíci, kteří se z tohoto elixíru napíjí, se v nejbližší budoucnosti nebudou nudit ani se nebudou cítit osaměle. Zdálo se mi, že by se ti mohl hodit malý života budič. Užij si tuto maličkost ode mě přirozeně, že dárky nerozdávám jen proto, že chci také něco dostat, ale kdyby se mi náhodou něco objevilo ve schránce zpátky odesílat, to určitě nepošlu. Chcete poslat... Nechci poslat žádný dárek, bože můj. Říkám, že z toho dělají strašnou to... Strašný Facebook z toho The Sims. Když já nemám nastavený to, tak toho budu dělat VASD. OK, ale co chci? Já chci, abych viděl skrz zdi, tak. No, ten baráček nevypadá špatně. Náhodou, tyjo, i ty barvy jsou celkem OK. To se divím, tyjo, já jsem to vždycky musel... Nestěhoval jsem se vždycky do tohohle baráku. Vím, že jednou jsem bydlel tady v tom malém prckovi. A ten je úplně na prd. A pak jsem si myslel, že jsem si vždycky kupoval tady ten, a on vždycky vypadal tak na prd. A teď vypadá ku podivu ještě dobře, tyjo. Ale nemáme televizi, no to je jedno, pouštím to. A hned se podíváme, co náš syn potřebuje. Potřebuješ vůbec něco? Kde to je? Tady? Jo, potřeby. Zábavu potřebuješ, no, se asi moc nepobavíš tady v tom baráku, hele. Upozornění pro všechny vlastníky nemovitostní. Vlastnictví se přesunulo do digitálního věku. O všechny listiny, které dříve uchazovali simíci, se teď stará město a simíci mohou své nemovitosti zpracovat prostřednictvím telefonu nebo počítače a využít přitom nových možností. Pěkný. Nikdy. Díky za noviny, potřebuji si najít práci, protože jsem bez práce. Zaměstnání a profese, najít si práci, dělej, potřebuješ být policajt. Trošku rychleji by to nešlo. Makej. Jaký hodnej. Trolík Grut. Co pak to je? Zvolit si práci v uplatnění, samozřejmě. Ani nad tím nepřemýšlej. Tak šup. Hledej tam tu práci. Kam ti zmizly noviny, no, už jsem si říkal. Ne, profesionální sporty, politika, uplatnění zákona, bomba. Přijmout kariéru, žádný zločinci na mě nepřijde, co to je? Co to mělo být, sakra? Uspořádat večírek, ani nápad. Žádný večírek, nikoho neznáš, a ty už by si dával. Tolik Grut si právě vybral svoji kariéru, uplatnění zákona. Pěkný. Máme toho tolik společného, pojďme se lépe poznat. Co to je? Jak pojďme se lépe poznat? Policejní udělení. Trolík Grut.
Otevírací doba od 9 do 15 hodin. Jdeme do vyšetřování. Makej! Běž vyšetřovat! Nezajímá mě, že nemáš auto. A kdy pracuju? Proč jdu vyšetřovat, když pracuji jenom pondělí až pátek? No to je jedno. Ty jsi normální, tyjo. On si zavolá taxíka, ne, že by tam doběhl pěšky. Ne, on si zavolá taxíka, borec. A to je fakt těžký s nima. No, zahaj vyšetřování. Vyšetřovatel. To nechci. Ani nápad. Fuck off. Naučit se rovně z logika. Chodit do kurzu logika. Tak. Pauze. Kde pak je tady nějaký kurz logiky? To mi řekněte. Impossible. Místní požární sbor. Fuck off. Logika. Kde bych se mohl naučit logiku? Tady? Ne, to je moderní umění. Ani nápad. Tady se logiku určitě nenaučím. Tady! Ne. Vyfotit se na přání, lol. Zahájit kariéru učitele. Z učitele, what the fuck, to vůbec nevím, že tady jde. Logika, ale. Já na to pravděpodobně stejně nemám prachy na nějaký. Počkej, já už vím, kde bude logika. To bude, ne? Kde je ten? What the fuck? Nechci vetešnictví, já chci ten, tady ten ústav. Tady kurz logika, stojí to 400, to je docela hodně, takže fuck off, knock off. Tak a běž domů, prosím tě. Zachytit tento moment, ani nápad, utíkej domů. Kde je tady to rychlý tlačítko, aby šel domů? Nejít do práce. Komu to voláš zase? Kde jsi k týhle ženský přišel, když se na ní podívej? Je plešatá. To není pro tebe. O, Tavlova, rozumím. Jeď radši domů. Keci v kleci si nech pro někoho jinýho. Zavolej si taxíka, prosím tě, aby si náhodou nemusel jít pěšky. On bydlí, tyjo, pár metrů od svojí práce a musí si zavolat taxíka. No to je hrozný. OK, ale co budeme dělat doma? To je taky otázka. Co je tady to? Prohlédnout si, to nějaká kravina. Co máš v potřebách? Nic. Tak zavoláme někoho. Kde máš telefon? Sakra, se v tom... Tady by měl být někde telefon. Ne, celoživotní štěstí. Tady. Zavolat si Míka. Pozvat domů a pozveme domů, co to tam děláš. To si mačkáš beďary nebo co? What the fuck? To vypadá mnohem líp než tady to, s kým se bavíš. Šup, pozvat domů. Jo, tady to. Lavička blaženosti. Samozřejmě, budu tam co nevidět, no bomba, tak už máme první návštěvu. Na cestě dokonce. OK. Mám něco uvařit, asi ne. Hygiena, šel bych si vyčistit zuby. Vyčistit zuby si běž. Co je tady to? Jak na to tak čumíš? Aha, to jsou to nějaká kytka, jo? Je úplně jiný ten barák, než si pamatuju. Jak dlouho ti bude trvat si čistit zuby? Už tady je frajerka, hele. Pozdravit. Prd na to čištění zubů! No kam? Já jsem tě nepozval dovnitř! Já jsem tě nikam nepozval, kam se ženeš jako? Máš hrozný v oblečení.
Jo, OK, tiu, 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 to vím taky. Užijte si ne skvělou akci venku s partou, nemám partu. S kamarádice, no probléma, přátelský klepy. Přátelsky probírat práci, přátelsky poznat se, přátelsky povídat si o nové práci, přátelsky mluvit o počítačích, doufám, že jí to nebude to štvát, nadchnout se pro nový dům, přátelsky povídat si osobitě, perfekcionalista, vyčíst chyby, ano, stoprocentně, charismatický, pochválit, osobitě charismatický, říct zábavný příběh. Takhle se na ženský musí, vidíš to, to naklikáš a pak už jenom stojíš a... No když, to není pravda. Apetrek. Co to je tady to za ty? Co je tady to za kraviny prostě? Oni jsou tady achievementy. To fuck. Vyprávějte svůj příběh. Jo, tady vidíte moje hry. Koukám. Základní... Cestovní vodička, povolání, jsou luxusní bydlení na plný plyn, ano. Tak jsem nic nevynechal. Přátelé. Nikdo se mě nechce přidat, tak co je to za bordel? Novinky ze světa simíků, dárky. Fuck off. Tigry. Lisa Punch a to mě... nezajímá. Flirtovat, tak to uděláme právě teď. Teda až si trochu zkamarádíme. Odchod z party? No party. Tohle není žádná parta, jo? Aha, tady to znamená, jako jsme v party, jo? To je pěkný. Charismatický. Pokusit se zbalit. Když si napínavý příběh. Poznat se, už jsem to jednou dával, to nevadí. Víc toho dát nemůžu, OK. O čem se to bavíte, o poutech? To může znamenat hodně věcí. Co to je? Já mám tady policejní káru. Já mám policejní káru! A ty jezdíš taxíkem, děláš si ze mě legraci. To snad nemyslíš vážně, ne, kámo? Ty jo. On jezdí taxíkem a má policejní káru. Já mít policejní káru, tak v ní jsem celý den, každý den, tyjo. No i když to mě asi nebavilo. Teď se bavíte o počítačích, no jo. Ty já, no, no přesně takhle si tě představu před tím počítačem. Bože můj, to si děláš legraci. Teď bude update na to. Benzi Chulaba, ano. Vem di Prnega, ano. To je přesně, určitě tomu všichni rozumíme. Vem di Prnega. Zábava, proč ti nestoupá zábava? Ty se nebavíš u toho, když se s někým bavíš. Tak to seš na tom špatně, kámo. Evergy. Povídat si ne, pochválit, říct závodní příběh, říct napínavý příběh, poznat se. Ty máš ráda růžovou, jo? Co to tady všechno je? Požádá to povýšení, o to je moje šéfka, pozor! Bomba! Dát úžasnou masáž. Tak. Tak. Ne, pochválit povahu. Si myslíš, že je trolík zábavná? Jak zábavná? Já nejsem ženská. Nebo že bych to posral, ale ne, to ne. Známá. Poznat se, potom se poznáme. Bude to česnek? Určitě bude zadaná, ale to mi nevadí. Přátelsky, co tady máme dál? Poznat ne. Klepy.
Že už nebolí hlava z toho povídání. Jestli k tomu nesednou třeba. Je genius, jo? Bacha na ní. Seš volná nebo volná? Seš šílá, jo? No tak to je úplně v pořádku. Nalezen partner, nic. Beznadějná romantička, jo? Váhy, jo? Dobrý, flirtování nevadí. Vypadá to, že tu zbyli jen trolík a... flirtovat. No, vydá, tak už máme splněný tady ten, dát úžasnou masáž, užij si masáž. Trolík je svůdník, takže ho strašně baví flirtovat s ostatními simiky, abyste viděli další výhody, jasný. Tajně vymytá večírky, co to je? To jsou blbosti. Co jsem to chtěl, co to tady máš, co to je za srdíčka sakra? Co to má znamenat hned? Pochválit vzhled. Romanticky. Chceš zůstat u mě? Zůstáváš u mě? Bomba zůstává u mě, romanticky, zamilované obětí. No to je teda zamilovaný. To je spíš jako umřel ti pes, to bude v pořádku. Vyjádřit zalíbení, ano. Ano! Takhle se mi to líbí. První polibek, ať to máme za sebou. Nice. Tolik neuvěřitelně neodolatelný, jo? Ano! Ne, tak ne, tak promiň! Já už jsem myslel, že to fakt takhle půjde. To nevadí, chceš se najíst? Co to asi děláte? Dobrý, mám hlad, hele. Najíš se? Co to tady je? Mám se dívat na film? Ne, na nic se dívat nebudu, protože se mi maximálně kousne hra. Ne, dát si podávat večeře a sírový burger nic lepšího neumím, hele. Je mi líto. Dívat se na film? Tak to souhlasí, akorát nemám televizi. Proč se tak brutálně musí kousnout prostě? Nechci mít posunutý Facebook. Tak. Tulok? Takže já jsem zbalil vlastně svoji šéfku teďkonc, nebo zbalil, ještě ne. Ale... to je docela neprofesionální přístup. Nemyslíte si? Já si myslím, že je to neprofesionální přístup od té hry, jak se mi takhle kouše. Dengit. První láska. Láska poprvé rozkvetla, kdo ví, jestli je to ta pravá. 100% první polibek. Nový přítel. Nový přítel hned láska, to je krásný. Co je tady to? Co ona to tam dělá? A to má být genius, no i když oni géniové jsou docela někdy zvláštní. Senzační rande. To je bomba. Senzační rande. No ale já bych řekl, že bych tady mohl ukončit tady ten díl. Není lepší příležitost, že jo? Možná jsem hrál trošku díl, než jsem měl v úmyslu. No, ale to nevadí. Takže já vám každopádně děkuju, že jste se dívali. A my se uvidíme příští týden v sobotu. Pokračování. Tak se mějte, jak chcete lidi. A pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.